V době, kdy na Čechy pomalu klepalo jaro, jsme se vypravili do Finska a ocitli se v zasněžených Helsinkách. Po ulici jezdili speciální městské rolby, odklízeli závěje sněhu a celé město působilo velmi studeně. Naštěstí jsme nejeli na výlet, ale za Alanem Wakem, respektive za jeho vývojáři ze studia Remedy. Společně s Oskari Häkkinenem se teď pojďme podívat celé hře na zoubek. Oba díly Max Payne byly akční, zatímco Alan Wake charakterizujete slovy thriller nebo horror. Proč jste změnili žánr? Well, there's a few things that make a Remedy game. So it's, you know, single-player story-driven experience, which is obviously known from the. Hry od studia Remedy mají několik společných rysů. Jedním z nich je výrazný zážitek z vyprávění příběhu, dalším je pak práce se zajímavým prostředím a filmový dojem z akce. To platí jak pro Maxe Payna, tak pro Alana Wakea. U Wakea jsme se snažili vynalézt zatím neviděné herní mechanismy, jako byl třeba v Max Payneovi Bullet Time. Podařilo se nám přijít s něčím podobným, s baterkou, která funguje jako zbraň. Nepřátelé jsou schovaní ve tmě a ovládání temnou silou. A ještě předtím, než jim můžete fyzicky ublížit, tak z nich musíte světlem baterky vyhnat právě tu temnou sílu. Lépe to poznáte při hraní, než při vysvětlování. Pokoušíme se posunovat hranice interaktivního příběhu. Vždy se snažíme vymyslet něco navíc, něco nového a samozřejmě dobrého. V tomto případě jsme chtěli udělat první skutečný herní thriller. Podle mě je tu zásadní rozdíl mezi hororem a thrillerem. Horor je o věcech, které se dějí na obrazovce. Prostě krvák s vyvalenými vnitřnostmi, zombíky nebo nějakými děsivými potvorami, které po vás neustále jdou. Horor je o tom, co se děje v jedné chvíli na monitoru. Thriller je také o věcech, které vidíte na obrazovce, ale důležitější jsou ty věci, které si myslíte, že se stanou. Ne jen to, co se děje. Jak jsem říkal, chtěli jsme tedy udělat první skutečný herní thriller. Za hlavního hrdinu jsme si vybrali spisovatele a tím jsme si mohli dovolit vyprávět příběh jinými způsoby, než jaké jsou ve hrách běžné. Podařilo se nám vyhnout vyprávění příběhu skrz obvykle neinteraktivní animované předěly a najít možnosti, jak příběh vyprávět během hraní. Wake je tedy hrdinou, spisovatelem a vypravěčem zároveň. Může být klidně zatažen do náročné akční sekvence a zároveň přitom vyprávět příběh. Hrajeme si s pojetím subjektivní a objektivní reality, kdy Alan neustále říká, skutečně se tohle děje nebo je to jen v mé hlavě. Alan nachází také stránky ze svého rukopisu, jehož psaní si nepamatuje a který má souvislost se vším, co se děje. Na stránkách čte sám o sobě a věci se podle toho skutečně stanou. A to je další ze způsobů, jak vylepšit příběh. Když najdete stránku z rukopisu, tak víte, že se stane, co je tam napsáno. Jen nevíte kdy. Samozřejmě jsme se nechali inspirovat populární kulturou, jako jsou knihy Stephena Kinga nebo filmy Davida Lynche a Alfreda Hitchcocka. Když na vás zaútočí vrány, tak si přijdete jako ve filmu Ptáci. A městečko Bright Falls je zase podobné Twin Peaks. Stephena Kinga zase citujeme skrz to, jak se kolem spisovatele začínají zhmotňovat věci z jeho knihy a ovlivnili nás i moderní seriály jako Lost. Nesnad, že bychom od nich opisovali scénář, to ne. Lost je formálně thriller a autoři velmi dobře pracují s úvodem, kde shrnou události předchozí epizody a skvěle potom používají napínavé konce. A to jsme si od nich právě vypůjčili. Před pár lety jsem slyšel, že Alan Wake bude otevřená hra. Proč jste ty plány zahodili do koše? Strávili jsme asi půl roku budováním otevřeného světa a uvědomili si, že v takové hře nebudeme schopni postavit thriller, který by z hráčů vyždímal ty emoce, které chceme.
Thriller je definovaný pocity a nám se prostě nedařilo ty thrillerové scény dobře vystavět a zatáhnout hráče do Alanovy kůže. Neměli jsme totiž plnou kontrolu nad stavebními prvky scén, třeba nad hudbou nebo nad zvuky nebo samozřejmě nad akcí. Proto jsme se nakonec přiklonili k lineární hře. Ale abych vás nevyděsil, Alan Wake sice není sandbox, ale je vystavěn na technologii otevřeného světa, což znamená, že některé kusy engineu nám pomáhají například v rozhledu do dálky na obzor během dne. V noci toho samozřejmě není tolik vidět, protože je tma, že ano. Cesta, po které se budete ubírat, je hodně rozvětvená a dlouhá. Máte možnost rozhodnout se, kam půjdete. Když třeba uvidíte světlo ve vzdáleném lesním srubu, tak se můžete rozhodnout jít se tam podívat pěšky, anebo třeba vzít auto a dojet tam. Dali jsme do epizod příšerně moc míst a věcí k prozkoumávání. Třeba můžete poslouchat rozhlasové stanice, nebo hledat útržky toho rukopisu, anebo sledovat televizní kanály. Je jen na vás, jestli se tím vším budete zabývat. Rozhodně tedy z původního nápadu na otevřený svět vycházíme a díky tomu máte během hraní řadu možností, kam se vydat. Lidé si kupují hry od Remedy kvůli akci. Proto jsme se postarali, aby náš engine určoval, jak dobrým hráčem jste a podle toho přidával nebo ubíral nepřátele. Pakliže berete hry jako relax a nezvládáte akční scény tak dobře, tak engine automaticky ubere nepřátele, takže hraní pro vás bude ušité na míru. Na druhou stranu, jestli jste zdatným hráčem, tak engine zvýší počet nepřátel, abyste si hraní neustále užívali a cítili se plní adrenalinu. Akční scény nejsou naskriptované. Jak se budou vyvíjet, záleží pouze na hráčích. Navazujeme na dědictví našich her, takže máme aktivní kameru, která snímá akci jako v akčních filmech. Max Payne používal bullet time a v Alanu Wakeovi jsme se rozhodli udělat pořádný thriller. A teď vám dám příklad, jestli na vás nepřítel půjde zezadu a vy ho neuvidíte, tak se kamera vzdálí a ukáže vám celou situaci. Přitom budete mít kontrolu nad postavou. Když se nepřítel rozhodne proseknout vás zezadu sekerou, tak vám dáme přesně tu chvilku, kterou potřebujete k reakci. K tomu připočítejte filmovou kameru. Když na vás nepřítel půjde se sekerou nebo kladivem a vy ve správnou chvíli uhnete, tak se aktivuje filmová kamera. A to vše rozhoduje engine. Nestane se to pokaždé, protože to by se potom filmové momenty staly nudnými. Engine sám spočítá, kdy je dobrá chvíle pro filmový moment, takže máte pocit, že jste odměňováni a nenudíte se. K dalším filmovým momentům třeba patří ty chvíle, kdy vytáhnete světlici a kolem vás je taková spousta nepřátel, že kdyby na vás skočili, tak zemřete. Takže vytáhnete světlici a oni odskočí, protože světlo je děsí. A v tu chvíli kamera obkrouží celou scénu a odmění vás strhujícím pohledem na tu kupu nepřátel kolem vás. Když dobře vystřelíte světlici, tak vám ukážeme, jak letí až přímo do nepřítele. Ale samozřejmě v případě, že na vás ve stejnou chvíli útočí nepřátelé z boku, tak vám engine něco podobného nenabídne, i kdyby šlo o dokonalou střelu. Jde přeci jen o akční hru a nebylo by správné, kdyby vám kamera odletěla, zatímco do vás rubou nepřátelé. Myslím, že máme stejně dobrou akci jako vyprávění příběhu. Jak se liší denní sekvence od nočních? V každé epizodě jsme se snažili dobře rozvrhnout scény ze dne a z noci. V noci se dějí příšerné hororové věci. Do noci jsme proto umístili akci, noční můry a všechny další záležitosti, ze kterých vás mrazí v zádech. Potíte se a skutečně prožíváte každý Alanův krok. Jste prostě uvnitř hry. Epizoda pak skončí cliffhangerem a další může začít třeba ve dne. A to je důležité, protože ve dne se vás snažíme sklidnit.
vrátíte vašeho srdce do normálu a přinutit vás akceptovat, že jste najednou v bezpečném slunečním světle. Budete si povídat s obyvateli vesnice, podivíny, kteří mají zvláštní osobnosti a třeba předpovídají, co se vám stane následující noc. Jakmile se budete cítit až moc v pohodě, tak přijde večer a po něm noc. Snažíme se tak hráči sugerovat, že příchod tmy se rovná příchodu nočních můr a nebezpečí. Takže ve dne nebude nic nebezpečného? Některá místa ve vesnici budou i ve dne nebezpečná. Obecně vzato je ale vesnice přes den bezpečná, protože v tu dobu nejvíc vyprávíme příběh a dáváme hloubku věcem, které se odehrávají v noci. Proč jste se vlastně rozhodli pro epizodické vyprávění příběhu? Epizodická struktura sedí pro vyprávění našeho thrilleru. Jde nám především o rytmus příběhu. Když máte film, tak sledujete standardní příběhový oblouk, který vám zabere 2 až 3 hodiny. To je v pořádku. Příběh má vývoj, vyvrcholení a závěr a cítíte se spokojeně. Hry ale trvají mnohem delší dobu než 2 hodiny. Trvají třeba 10, 20, 25 hodin. Naše seriálová struktura znamená, že každá epizoda má svůj vlastní příběhový oblouk. Můžeme začít vyprávění, dovést ho k závěru a ukončit cliffhangerem. Máme kontrolu nad rytmickým vyprávěním v každé epizodě. Výsledkem je zábavná jízda na jakési horské dráze, kterou hráči nečekají. Proč vám vývoj trval 5 let? Na dlouhém vývoji se podepsala řada faktorů. Já vím, že tuhle otázku musíte nenávidět, ale ne. Je to vlastně dobrá otázka a my máme dobrou odpověď. Když jsme začali pracovat na Alanu Wakeovi, neexistoval žádný engine, který by dokázal to, co jsme ve hře chtěli. Proto jsme ho museli vytvořit interně od nuly a speciálně ho navrhnout pro účely Alana Wakea. Dovoluje nám dělat ve hře mnohem víc věcí a vyprávět příběh způsobem, jaký potřebujeme. Engine je jeden důvod. Pro thriller potřebujete být ukotvení v realitě a to je druhý důvod, proč se nám vývoj tak protáhl. Potřebujete hru spojit se skutečným světem. Potřebujete jako hráči cítit empatii s vaším okolím a s hlavním hrdinou. A toho dosáhnete jedině přes realističnost. Jakmile takové realističnosti dosáhnete, tak teprve poté můžete přidat vrstvu paranormálna, které vám zmrazí krev v žilách. Odjeli jsme na severozápad Spojených států, kde se také Alan Wake odehrává. Najezdili jsme přes 5000 kilometrů, nafotili přes 60 000 fotografií, stromy, porost, různé druhy trávy, prostě všechno. Dokonce jsme tam měli lidi, kteří spali pod širákem a nahrávali zvuky nočního lesa na mikrofony. Máme tak zvuk větru ve stromech, sovy, ptáky, prostě celou zvukovou krajinu severozápadu. Dostali jsme se tak daleko, že když se ve hře podíváte na oblohu, tak uvidíte souhvězdí, která odpovídají místu, kde se hra odehrává. Spousta lidí se nás ptá, proč to děláte? Odpověď je lehká. Sice nevíte, proč přesně to působí dobře, ale prostě to působí dobře. A ten pocit, že to působí dobře, vás spojuje s reálným světem. A pak, jak jsem říkal, vás můžeme vyděsit k smrti. Připravit takové prostředí zabere hodně času. A poslední část odpovědi je, že jsme malé studio. To je třetí důvod, proč se vývoj tak protáhl. Máme jen 45 zaměstnanců. Neděláme hry, které by vycházely každý rok nebo jednou za 2 roky. Těžce dřeme na hrách, do kterých vkládáme srdce a duši a jsme na ně potom velmi pyšní. A takové hry, víte, se nedají vydat, dokud nejsou úplně hotové. Proč vydáváte hru pouze na Xbox 360 a ne na PC?
Na to se dá odpovědět úplně stejně jako na předchozí otázku. Jsme prostě malý tým, pouhých 45 lidí pracuje na téhle ohromné hře. V podstatě se dá říci, že nemáme dost lidí. Před časem jsme se rozhodli, že kvůli tomu nemůžeme dělat jednu hru pro dvě platformy. A výsledně jsme se rozhodli soustředit na Xbox a momentálně nemám pro PC co oznámit. Co čeká značku Alan Wake? O Alanu Wakeovi uvažujte jako o něčem větším, než je jen jedna hra. Můžete o tom přemýšlet třeba jako o první sezóně televizního seriálu. Bude mít samozřejmě začátek a uspokojivý konec a hráči dosáhnou svého cíle a vyřeší celou záhadu. Ale necháváme otevřená vrátka pro pokračování a již nyní přemýšlíme, co bude v druhé sezóně. A co třeba knihy? Při vývoji jsme se snažili myslet i na to, jak vzít gro Alana Wakea a přenést ho do jiného média. A právě Alan Wake je proto ideální, třeba právě pro zmíněné knihy. Nemáme ale co oznámit, protože se nyní plně soustředíme na to, aby porod naší hry proběhl úspěšně, mimino bylo zabalené do peřinky a všem přineslo radost. Probíhají poslední úpravy a opravy, jako třeba vylepšování mimiky postav nebo pohyb očí, filmečky a tak dále. Alan Wake bude venku v květnu a musím říct, že se na vydání všichni hrozně moc těšíme.